Ahoj jezdci, za tepla se hlásím z projížďky na žhavé novince Kingsong S20, takže se těšte na mé plamenné závěry. V první části budeme orlíka rožnit v lehkém terénním testu, v druhé části nelze nezareagovat na třetí upečený Kingsong v průběhu 3 týdnů a v poslední části lehce osmahneme téma odpružení. Na velkém jarním pojezdu v Praze jsme měli, díky chlapcům z Ekolky, možnost přičichnout ke svezení na nové S20. K dispozici jsme měli 2 testovací kusy, takže mé první dojmy vycházejí ze 2 cirka 5minutových jízd na každém z nich. Je nutno říci, že se jedná o preprodukční kousky, takže na produkčních kusech můžeme očekávat ještě nějaké úpravy a vylepšení. Kluci taky experimentují s neoriginálními pedy a tlumiči, jeden kus měl pružinové odpružení, druhý vzduchové. Jedny z neoriginálních pedů mě trochu píchali do holeně, ale dá se předpokládat, že každý jezdec je upraví dle svých potřeb. Nebudu a po 10 minutách z S20 ani nemohu vydávat toto video za komplexní test. Jedná se pouze o mé první dojmy a jeden z testovacích scénářů, kterým byla v mém případě jízda v lehkém terénu do znatelnějšího, byť nijak extrémního kopce. Protože pro mou recenzi je důležitá akustická složka zachycující zvukové projevy kola, na chvíli se odmlčím. Kolo vydává dvojí zvuky. Za prvním stojí mechanismus odpružení. Pro jezdce zvyklého na klidné plutí terénem je už tento zvuk poměrně rušivý element. Kdybych neměl zkušenost s plně odpruženým horským kolem, řekl bych, že tato kulisa je daní za odpružení. Vzhledem k tomu, ale že tuto zkušenost mám a podobné zvuky tam nenacházím, nepokládám takové chřestění za něco, s čím by se dalo lehce smířit. Druhým zvukovým projevem je pak něco, co bych nazval trápícím se motorem. Tento zvuk je ještě více nepříjemný a pro tichou jízdu lesem dosti odpuzující. Kombinace obou zvuků pak značně kazí zážitek z jízdy. Dalším aspektem vzbuzujícím velká očekávání je pak výkon motoru. Jistě vám neunikly záběry firem předhánějících se v tom, který z jejich testovacích jezdců vyjede strmější kopec. V momentě, kdy pak dojde ke střetu s realitou prostorově objemnějšího jezdce, očekávání berou rychle za své. Adekvátní výsledek bychom viděli, kdyby 60kilovému Asiatovi dali na záda krosnu s pytlem cementu. Proto odpusťte, že ponechám ve zvukovém záznamu svá emotivní slova, dokreslí nejlépe mé první dojmy. Já ještě to vyjedu s monstrem, protože mám pocit, že tohle je mrtka, vole. Cože? Mám pocit, že to jsou mrtky. Proč? No, protože to hovno jede. Hovno to jede? No já si netroufám to rozjet, ne? Asi to byla příliš silná slova, kolky zas tak špatný výkon nepředvedly. Je pravdou, že ač jsem velká očekávání na rozdíl od široké veřejnosti neměl, přece jsem jen doufal, že kolka primárně se prezentující do terénu předvede přesvědčivější výkon. Kombinace s trápícími se zvukovými projevy pak ve mně vyvolala tato expresivní vyjádření, za které se omlouvám hlavně klukům ze kolky, kteří nám tuto možnost udržovat povědomí o nových špičkových EUCčkách dali. Abych měl možnost srovnání v podobných podmínkách, rozhodl jsem se stejnou trasu absolvovat s kolkou, kterou jsem měl na pojezdu, tedy Monstrem Pro. Byť S20 má spíše ambice se porovnávat s Big Out Masterem, zatímco Monster je spíš silniční kolka, usoudil jsem, že lépe takové srovnání než žádné a v dalších minutách jsem tuto cestu absolvoval s referenčním strojem. Podotýkám, že jsem před červenou S20 už absolvoval trasu s druhou žlutou S20 s pružinovým tlumičem, ale zásadní rozdíly se mezi těmi Kingsongy nezaznamenal. Stejně jako jsem zvažoval, zda v záznamu ponechám svá slova na vrcholku kopce, kdy nakonec zvítězila touha po autentičnosti, i o dalším záběru jsem chvíli zapřemýšlel, zda ho ponechat, abych nedostal dodatečně čočku za to, že jsem mizerný jezdec. Tak mu se vystříhnou, přemete. A že jsem mašinu třeba poškrábal. Ale i tentokrát zvítězila snaha o informativnost videa, protože to také trošku vypovídá o kroutícím momentu, který můžeme očekávat.
To bych však Kingsongu nezazlíval. Před pár týdny se mi to též stalo na Monstrovi. Prostě těch pár centimetrů není dostatečných na to, aby ten kroutící moment byl tak velký, aby překážku přejal bez zaváhání. Ptejme se, co stojí za diametrálně odlišnými výsledky výkonnostních testů oproti vyhypovaným videím z internetu. No nejspíše neoslovují ty správné testery s patřičnou testovací výbavou. Tak ještě než přejdeme ke srovnávací jízdě, tak 2 poznámky, co se mi na kole ještě líbilo a co nelíbilo. Nelíbilo se mi umístění dobíjecích konektorů, tohle hledání G-bodu budoucím majitelům nezávidím. Co se mi naopak velmi líbilo, je použití Smart BMS. Kingsong sice není první kolka, která ji měla. V minulosti už ji měl i Ninebot, ale je to krok tím správným směrem a doufám, že v budoucnu ji bude mít každá kolka, nebo alespoň ty prémiové typy. V součinnosti s dohledovým softwarem například tato možnost je už integrována do EUSA World. Pak může sledování stavu článků zachránit baterii a případně i kolku a její okolí před požárem. Jsou sice jisté indicie, že ještě tato BMS není ve všech ohledech bez chyby, co se týče ohlídání všech stavů automaticky, ale i možnost pouhé kontroly přes aplikaci je velkým skokem kupředu. Takže přistupme k porovnání S20 a Monstra na stejném trailu. Kvůli posouzení akustických projevů, či spíše neprojevů Monstra, bude nyní slyšet audiostopa náležící tomuto kolu. Bigoud Master, který by bylo také zajímavé otestovat, není k dispozici, tak alespoň srovnání s primárně silniční kolkou. Monster má sice o 200 W silnější motor, nicméně S20 se profiluje jako terénní kolo a menší poloměr kola by měl být ve stoupání výhodou. Test může být samozřejmě ovlivněn tím, že jsem už přece jen na Monstrovi pár kilometrů najel, když to na S20 to byly první mé 2 jízdy. Ale Monster Pro je pro mne zatím také převážně sváteční záležitost, protože kvůli mizerné voděvzdornosti se s ním zatím, dokud neprovedu jeho řádné utěsnění, nepouštím do žádných větších akcí. Zatím jezdím převážně na Monstrovi V3. Jak asi slyšíte, Monster si na rozdíl od žebříňáku S20 neslyšně pluje terénem. Že bych jel na S20 nějak zvlášť vědomě opatrně a pomaleji, než jsem jel pak na Monstrovi, si nemyslím, ale je možné, že jsem si všímal nějakých projevů kola S20 více než sledování ryze do předného směru. Přesto si myslím, že v celku test odpovídá tomu, s jakou suverenitou si kolo počínalo. Ačkoliv rozdíl nebyl velký, Monster byl o poznání přesvědčivější a nedával najevo, že mu jízda nechutná. Na tomto lehčím trailu prakticky nebylo znát, že jedna kolka je odpružená a druhá nikoliv. Velké kolo Monstra bylo schopno tyto nerovnosti spolehlivě žehlit, takže jsem neměl pocit menšího komfortu. O odpružení obecně se ještě budu zmiňovat v 3. části tohoto videa. Původně neměla být součástí této recenze žádná zmínka o požárech jednokolek, ale vzhledem k tomu, že v průběhu 3 týdnů spálíš 3. Kingsong, bude pár slov o tomto tématu na místě. V prvních 2 případech se jednalo o S18. Oprostěme se od podobných posměšků, jako se z části právem dostalo kolkám Bigoud. Je třeba přihlédnout k okolnostem, za kterých požáry vznikají. V jednom z těchto případů prošla kolka v minulosti očistnou koupelí, což pravděpodobně přispělo ke vzniku požáru. Firmy InMotion a Kingsong po dlouhých letech okukování zad výkonu jednokolek Bigoud začaly šlapat výkonnostně na paty těmto rychlejším kolům. Spíše však papírově, protože díky problémům, které zatím s pomalejšími a konzervativnějšími svými výrobky neznali, do tohoto segmentu dosud úspěšně nevpluli. S příchodem vyšších rychlostí a výkonů začaly firmě Bigoud konkurovat i s výskytem různých problémů, počínaje výpadky elektroniky jako InMotion V12 a požárem S20 z posledních dní konče. S rostoucími výkony přišlo i zatěžování jejich jednokolek různými speed démony, kteří často prověřili kvalitu kolek víc, než jim bylo milo. Dosud dostávali zabrat zejména kolky Bigoud, což se taky projevovalo na občasném fatálním selhání.
Požár S20 patří z největší pravděpodobnosti do kategorie těch, kdy až limitní chování jezdce spustilo sled událostí vedoucích požáru. Jezdec se dle svého vyjádření ovšem na kolce choval obdobně jak na svých kolkách Big Out, které podobné chování vydržely, takže to není pro zahoření omluva. S20 vystavila stopku opakovaná akcelerace a brždění, kterou jezdec zatěžoval v krátkých intervalech kolo. To vedlo dle vyjádření jezdce dle zvuku k destrukci kondenzátoru. Mně by logicky zněla spíše destrukce výkonových prvků MOSFETů, ale je pravdou, že když se mi podobná věc stala kvůli zablokování kola na mém MSX, tak z mých historických fotek rovněž mohu usuzovat na zničení těchto kapacitorů. Jak jsou na tom MOSFETy, není z fotky zřejmé, protože jsou situovány na opačné straně desky. Na rozdíl od kolek Big Out, kdy většinou v případě přetížení zhoří jen deska, u Kingsongu nedošlo jen k tomu, nýbrž následovala destrukce baterie. To je jeden směr, kterým bych se v Kingsongu vydal, proč nezafungovala ochrana. V kolkách Kingsong jsem dříve ochranné obvody typu pojistka zaznamenal, předpokládám podobný obvod iUS 20. Dále zřejmě vývojáři půjdou směrem simulace obdobného chování, jaké vykazoval jezdec. Z jednokolky jako takové už asi těžko něco zjistí, logování statistik neměl jezdec zapnuté. Kingsong sice přišel s nějakým omluvným dopisem, kde za příčinu považuje softwarovou chybu, ale tomu moc obeznámených lidí nevěří. A propos je legrační pozorovat na Facebooku vyjádření diskutérů, jak je tento omlouvací přístup unikátní a seriózní, na rozdíl od jiných firem. Že s tím přišla poprvé po sérii ohňostrojů filma Big Out, od které tento dopis odkoukali v Kingsongu, včetně typického čínského razítka s rudou hvězdou, málo kdo ví. Ale je pravdou, že i Big Out musela být do omluvy tak trochu popostrčena. Podstatnější než nějaký dopis však je, aby to, co v něm stojí, bylo i dodrženo. Bohužel v případě mého Monstra Pro se o tom dá s úspěchem pochybovat, protože badge, který vzniknul 2 měsíce po tomto omluvném dopise, byl stále vše, jen ne waterproof, což mám Big Out dosti za zlé, protože mě to bude stát ještě hodně času a domácích úprav, abych se mohl bez obav vydat na dlouhý trip, aniž bych se musel obávat deště. Takže jsem zvědav, jak se toho zhostí Kingsong. Slibem nezarmoutíš. Odpružení. To je ta parketa, kde by S20 měla být jako ryba ve vodě. Už jen díky svému impozantnímu zdvihu 130 mm. A někteří šikovní skokani to potvrzují, jako Mike, belgická partička nebo i šikovní hoši z České republiky. Flow traily a různé hopíky skytají dost zábavy. Evidentně to jde a já to všem přeji. Musí to být dost dobrý odvaz. Osobně si tuhle zábavu odpustím, ne, že by mě to trochu nelákalo, ale nemyslím, že pro přescenta jako já existuje v dnešní době kolka, která by to dlouhodobě zvládala. V souvislosti s možností poškozování baterie i jiných prvků, pokud po skákání více zatoužím, asi zvolím jiný samohyb z mé sbírky, přece jen ten bike má spíše na to takovou obstrukci ustát. Ale šikovní štíhlí kluci vpřed. Když jsme u toho odpružení, toto může být někdy kontraproduktivní, pokud například hrozí, že budeme dřít pedály o terén. Dalším případem, kdy je někdy lepší být bez odpružení, například stoupání, kdy může kolka o část výkonu přijít, pokud moc pruží. To jsou důvody, proč i cyklisté někdy pružení zamykají, mají-li tu možnost. Dnes jsou modní videa o sjíždění schodů s odpruženými kolkami. Když se kouknete na tohoto Monstra Pro, pochopíte, proč jsem u testovacího trailu řekl, že jsem nezaznamenal menší komfort než na odpružené. Tak jestli to ve stoje byla trošku nadsázka, tak když přidáte k velkému kolu i měkké sedátko, jako mám v případě mého Monstra V3, tak už to nadsázka není. Pracovně sedátku říkám divoký bizon. Tím, že prakticky na nohy nekladete žádnou váhu a řídíte kolku náklony těla, je to nejšetrnější způsob, který znám.
V budoucnu se nebráním i možnosti kombinace s odpruženou kolkou, ale už tento způsob jízdy zdá se mi poněkud šťastným. Největší přínos odpružení vidím ve vyvarování se případného karambolu ve větší rychlosti, když vletíte do nějaké díry ve vozovce. Současným odpruženým kolkám v tomto směru ještě moc nedůvěřuji, ale věřím, že se jednou dočkám. Vám současným či budoucím orlíkům, íglíkům přeji, ať vám to lítá a moc nefajruje.